Vybraň se, Ivane. Počkej. To... Pojď sem, tak si tak vlení, dívej se. Se nic není. Vyšetřování příčiny havárie. Policisté jsou totiž po roce a po práci přesvědčení, že znají konkrétního viníka. Amatér s čistou kterou je to opět prého. Ovšem pouze tady po pomojících a slze spoutí. Ano, sportovní vody a sport částečné odrovnené kraně vítají čísté podmínky často. Proti bratce mají si dát věci a proti bratky se odtloví veškeré to cvičení. Trenéři i hráči jsou rádi za to, že po dlouhé noze mohli podle skutečnosti trénovat. Má opatření, ale omezu i koncom mohu nasvědčovat. Přijde mi hodně, že teda kolí, že se opravdu spíš která nám vůbec nemůže nahradit ten plnohodnotný trénink. Nicméně jsme samozřejmě rádi za ty děti, že můžou zase vyběhnout. V těch dvojcích je to takový roztržený, ale je to super, že aspoň takhle můžeme trénovat nějak venku. Vyšly pustit skutečně aktivity, které by byly třeba do 10. Chcete být zas co nejrychlejší? Jaká zranina, bylinky nebo cvičení vám pomohou k uzdravení plic, které by na vlastní postupuje a čeho byste se měli vyvarovat, čtěte na webu cnnprima.cz. Rusko varovalo Spojené státy, ať se drží stranou od černomořského pobřeží. Brzelská nemocnice byla logickou volbou, protože kromě toho, že je největší českou dětskou nemocnicí, tak zde má i největší onkologické centrum. Podle ředitelky nadačního fondu Ivany Pešatové budou domně ubytovávat nejenom dětské onkologicky nemocné pacienty, ale také z neurologie, kardiologie a dalších dětských oddělení. Současná doba svědčí tomu, že rodiče neradi opouští své děti.